Ovoj, jsou to obvykle věžní hodiny, které kromě času ukazují další údaje, například polohu planet, slunce a měsíce. Ty lepší ukazují i sochy svatých, postavy patronů, řemeslníků nebo významných osobností. A ten náš je nejlepší. Můžete zde zahlednout nejenom patrony obce, ale i důležité postavy naší komunity. Za chvíli půlnoc odbíjí a začínáme. Skrblík. Prvním úderem z 12 se objeví postava Skrblíka. Postava, kterou každý z nás denně potkává. Nikomu nic nedá, všechno si hrabe jenom pro sebe. Největší zážitkem Skrblíka je nový slovový leták s místem supermarketu. Jeho nejoblíbenější věci na světě je sleva. Věkem však zmoutřel a přišel na to, že nemá smysl hromadit bohatství, které si užívá jen sám. Takže si vybral jen jeden v roce, kolem 17. června, kdy vyrazí do ulic a začne rozdávat peníze lidem kolem sebe. A to všechno z důvodu, že radost je jediná věc, která se dělí a přesto se nezmenší. To je radost. Řetěz. Kronikář. Druhým úderem z 12. Na balkóně se postava starší, ale už na výzor vážená a moudrá objeví. V ruce knihu skoro jak on sám přijímá a všechno poznamenává. Je mistrem vytváření neobvyklých a nečekaných zápletek. Jeho příběhy jsou plné překvapení a obratů, které drží posluchače v napětí a zároveň je podobné. Dokáže z nicotných událostí vykouzlit úžasné komické situace. Je to vypravěč příběhů, který slovama vytváří vlastní svět, plný radosti a nadsázky. Třeba o tom, jak zbavil svoji milovanou. Svatý Florián. Třetím úderem z 12 na balkóně postava slavná objeví se. Ochránce proti požárům, patron hasičů, symbol statečnosti a obětovosti. Je považován za patrona hasičů a ochránce proti požárům. Jeho ochrana a obětavost slouží jako inspirace a vzor pro ty, kteří se starají o bezpečnost a ochranu ostatních. Jo, on ví, že jednoduchý přilepení k silnici, prostě svět nezachráníte, ale voda z jeho stříkačky uhasí nejen plameny, ale i spory a nesváry, zlobu a zlost mezi námi. Svatý Brendan, čtvrtým úderem 12. Na balkóně svatý Brendan objeví se. Také Brendan mořeplavec. Tento irský svatý na svých cestách doplul do Grónska a také do Ameriky. Potom se ale obrátil na východ a kolem roku 580 doplul do Bežerovic a zde šířil křesťanství téměř 300 let před Cyrilem a Metodiem. Plavby svatého Brendana jsou i proto detailně vykresleny v krumlovském obrazovém kodexu Liber Depictus, který popisuje životy svatých ve vztahem českého prostředí. Svatý Brendan je patron mořeplavců, potápěčů a velmi výjima egyptských žraloků z Hurgády. Maratonec. Pátým úderem z 12 na balkóně štíhlá postava objeví se. Všechno přesně, jak v historii se událo. Ježela a doběhla a byla prvá. Ano, slyšíte dobře. Veronika byla prvá hasička z Bežerovic, která uběhla maraton plný 42 kilometrů. A jak to všechno začalo?
od malička běhala tátovi pro pivo a byl to fofr, aby nespadla pěna. Strojík, šestým úderem z 12 na balkóně chlapská zdatná postava se ubila. Je to vládce, vládce strojů, všeho, co jezdí, vrčí a dělá kravál. Ale on, strojník s velkým S, zdá se všemu rozumí. Sem tam s něčím citem zakroutí, jako naposledy na Martina, z krketu z té husy, do něčeho bouchne a hle, stříkačka stříká, z pípy bylo teče, kola se točí, světu div se, Jirka jede. Svatý Hubertus, osmým úderem z 12 na balkóně, vysoká zelená postava objeví se, štíhlý jako smrt, oči má jako ostříž, zelené sako a žádná kamizová, v ruce kulovnice, na hlavě klobouk, postava myslivce. Představitel svatého Huberta podle legendy se náboženskému životu zasvětil po setkání s jelenem na honu a je proto patronem lovců myslivců a praváčů. Před svým povoláním byl výborným lovcem a bylovníkem hýřivých zábav, co by podstatně sedělo i na našeho figuranta. Toto chodem zastřelil Charlotu, mýho oplitelnýho ptáka. Pantaleon, devátým úderem z 12 na balkóně, zklamaný doktor objeví se. Celý život se věnoval výzkumu a zkoumání pohlaví. Hodně ho bavilo za mlada zkoumání nězdeho pohlaví. Ale jaké rána pro duši doktora? Počet dvou pohlaví už dávno není pravda, protože dnes je každý s tím, čím chce být. Jako například genderqueer, genderfluid, bigender, trigender, pangender, polygender, a nějaký jiný gender. Svatý Ambrož, desátým úderem z 12 na balkóně postava svatého Ambrože objeví se. Podle staré legendy se prý na něj, když jako dítě spal, snesl roj včel a do okažených úst mu nanesl med, což symbolicky vyjadřovalo jeho píly, výmluvnost a sladkost řeči. To bylo považováno za boží znamení a příslib slavné budoucnosti. To vše se i v životě našeho Ambrože naplnilo. Za mladá holky úspěšně ukecával, později v práci šikovně se vymlouval. Svatý Václav, jedenáctým úderem z 12. Na balkóně převeliká a slavná postava objeví. Svatý Václav, český kníže, ochránce českého státu. Je to vážená postava, která reprezentuje zbožnost, spravedlnost, péči o chudé a ochranu českého státu. Svatý Václav byl považován za spravedlivého vládce a ochránce chudých. Byl znám svou štědrostí a péči o potřebné. Legenda praví, že chodíval tajně mezi chudé a pomáhal jim. Teď mě tak napadá, proč vlastně ten Martin jezdí z Prahy do Bežerovic? Trubač, 12. úderem z 12. Na balkóně pravzvláštní postava objeví se. Je to trubač. Trubači jsou obvykle talentovaní hudebníci s výborným sluchem a schopností ovládat svůj nástroj. Jak i náš trubač, je mistrem dechové kontroly, techniky prstů a slyšte improvizace. Thank you.